Congratulations, Steffi, to win the race and also for the winter championship. But you started in runoff, yeah? Yeah, it was a good year for me. I enjoyed it a lot to ride here in the Czech Republic, and I'm very happy that I could do that. Special thanks to Buxa Aros KDM team, and and congratulations also to all other riders, because it was fun, and it was nice, it was respectful, and yeah, I had a lot of pleasure to ride here, and I hope I can come back next year, and I'm looking still forward for the last race in Fránov, and yeah, thanks for everything. Lucko, po delší době na pódiu, jaký to je zase? Tak to asi člověka nikdy neomrzí být na pódiu, takže já jsem šťastná, že se mi to dneska povedlo. Super. Bylo to lehký nebo těžký? První jízda se nepovedla asi úplně tak, jak si chtěla. Druhá jízda potvrdila, ale takže to pódium bylo. Tak jak celkově schrneš den? Tak já jsem se hlavně jela s tím, že prostě potřebuji zajet nějaký závod, abych se nikde neválila zase jednou, dvakrát, třikrát. Takže jsem si říkala, první jízda Bára jela moc pěkně, to bych musela jít hodně za hranou, abych jí stačila. Říkám, tak to dojedu na trojku a zkusím to v druhé jízdě, povedlo se, takže nespadla jsem, spokojenost. A všichni vědí, že po roční pauze plánuješ zase roční pauzu, anebo teď už to bude furt dál? No nevím, teď jsem taková na váškách, že už bych zase asi dala pauzu. Martine, dvakrát vítězství, celkové vítězství, celkově vítězství celého šampionátu. Celkově bych to shrnul, že to byla bomba. Ne, je to super, já si myslím, že dneska se krásně závodilo, což nám přálo, bylo úplně krásný počasí, nebylo horko, nebyla zima, na motocross ideál, přáli nám i hromada fanoušků, já si myslím, že se koukali na ty závody a byly zajímavý, protože ta druhá rozjížďka jsme byli kolo na kolo, s Tomkem, takže jakoby klobouk dolů před všema výkonama kluků, co tady dneska startovali, opravdu se snažili. Ta trať byla dneska rychlá, byla dlouhá, teda nezvykle na republikový šampionát, ale já si myslím, že super. Já co jediný můžu říct, dneska perfektní výsledek ode mě, perfektní výkon. Musím poděkovat celému týmu Buxa Aros KTM Racing, všem lidem kolem mě, co mě podporují, co mi fandějí, i těm, co mi nefandějí, protože i to ten motocross, i tento ten sport potřebuje. Jo, takže super dneska. Čeká nás poslední závod ve Vranově, ty už máš titul v kapse, bude to, že se přijedeš jenom tak povozit, anebo do toho půjdeš naplno jako do každého předchozího? Tak co víme, tak my máme v sobě takovou chuť toho vítězství, v celém týmu je chuť vítězství, takže vožení to určitě nebude, bude to zase ten pravý motocross, bude to na 100%, když to vyjde zase vítězství, nebo bude vítězství, nebo budu se snažit, aby byl co nejlepší, bude to jenom super. Teď máme sedmý závod, já jsem šestkrát vyhrál celkově, což je super, jednou jsem byl druhý, tak doufejme, že to zkusím ještě v tom Vranově urvat. Domácí závod, třetí místo. Spokojený nebo jsi chtěl víc? Tak spokojený. Cíl byl pro mě stát tady prostě před domácím publikem na pódiu. To byl splněný sen, ale tak myslím si, že trošku bylo navíc, na to druhý bylo určitě. Teď se mi nepovedl start, byl jsem tam nějaký 8-10, ale proplet jsem se tam aspoň na to čtvrtý a snažil jsem se neudělat chybu a vyšlo to na to třetí celkově. Jasný, a do Vranova touha být ještě zase o kousek lepší, a nebo už to bude jenom udržování té pozice průběžný, která je? Tak určitě bych byl radši, kdyby se to posunulo ještě někam blíž, ale uvidíme, jak to dopadne.
Bence, you win this race, you win the championship, so you're lucky? Yeah, it's a really good day. Many years ago I was riding in the Czech Republic in MX2 class. And today is you win the champions with really good feeling. It's amazing because it's long way to here, but I thank you very much. My team is really, all year is really good work, and my girlfriend, my father, and everybody that help for me is really good. What about next year? Go to the MX1? I don't know. It's maybe MX1 and. I was riding is Germany MX 450, but I don't know, is the next year is maybe. Jonáši, dneska super výsledek. Co ty, spokojený? Jsem naprosto spokojený. Všichni mi tady hnali dopředu. Byl to úžasný pocit. Dvakrát třetí místo, celkově třetí, takže úplně super. Chtěl bych poděkovat Orion Racing týmu, sponzorům a všem fanouškům. Bylo to fakt super. Sezóna, výsledky se ti postupně zlepšovaly. Myslíš si, že příští rok začneš tam, kde jsi letos skončil, nebo se zase vrátíš od někud a budeš zase stoupat postupně celou sezónu? Já už to o sobě vím, že já ty začátky sezóny mám vždycky vlažnější, prostě nemůžu se dostat do tempa. Přijde červen a prostě forma mi jde nahoru, pokud nejsem zraněný. Takže teď si prostě věřím a věřím vždycky v dobrý umístění. Kaplice mi nevyšla, tam jsem měl trošku smůlu, ale jinak prostě doufám, že ve Vranově to asi můžu zopakovat. Ty jsi dneska stejně jako spousty dalších připsal celkový vítězství už i v šampionátu. Vranov pojedeš a nebo vynecháš? Já myslím, že nemám ještě celkový vítězství, ještě musím Vranov jet, protože Michal sbírá body furt za mnou. Mám nějakých 42 bodů náskok, takže ještě vlastně potřebuji aspoň pár bodíků, ale určitě do Vranova pojedu, tam se mi to taky líbí, mám to kousek od baráku, jak se říká, nějakou hodinku cesty. Jednou za čas, když to vyjde, tam jdu zajezdit, takže mi přijde hromadu známek, takže budu jim chtět ukázat, prostě, že to, ty výsledky, prostě, co tady s Michalem podáváme, jak se naháníme, že to prostě není jenom takové, že se tady vozíme a že se fakt jako snažíme a prostě, aby jsme měli aspoň trošku ty podobné časy, co ti mladí. To znamená, že vlastně sedmkrát vítězství ani neznamená, že po osmí nemusíš. A teď mi ještě řekni, dneska po druhý rozdíčce si opravdu zabral hodně trénink na Asen. No, snažím se makat na fyzice, se snažím jet prostě naplno, co to jde, jako samozřejmě bez chyb, jako trošku s respektem opatrně, ale snažím se tomu dávat a fyzička prostě, aby se zlepšovala. Už na tom 3 týdny tak plus minus pomaličku pracuju, začínám se trošku líbaj cítit na motorce, tak ještě mám na to 3 týdny, abych trošku zabral. Michale, v podstatě stále druhý, když to tak řeknu blbě. Na čepici jedu hovno, nechal ti udělat Martin. Ne, to určitě ne. Určitě to mám od kluku Sendura, ale v podstatě jsem si ji vzal, protože ne a ne toho Martina porazí, tak jsem si říkal, tak asi fakt jdu to hopno. Martin na posledním závodě říkal, že už začínáš pomalečku ke konci sezóny stahovat, trápit, že možná Vranov. Tak co, možná Vranov? Nevím, uvidím, tak rád bych samozřejmě, já se snažím na každém závodě, ale prostě vím, že ten Martin tomu dává mnohem asi víc než já, nebo určitě, a je to i vidět, že při té jízdě, po té 10. minutě, bohužel, to tak je, to se nedá nic dělat.